Přátelé, vítejte na kanálu Climent Fishing. Hele, je brzo ráno a my budeme drandit na rybky, jo. Hele, za chvíli pojedeme na rybky, ale ještě nedřív, než se tam dostaneme, tak já už tady čekám na busa, a který mě odveze na letiště a otočíme se ještě za nějakým autíčkem, jo. Podíváte se mnou aspoň na chvilku do Paříže, jenom na kukačku, a tam se projedeme s novou dáčí Duster, jo. No a na to se docela těším. Měli bychom tam jezdit i na nějakým bahnitým 4x4 poligonu a doufám, že se nám to bude líbit. Určitě dáčku, hele, máte taky rádi, Dustra, Dustyho. Jo, tak si uděláme takovou malou odbočku do Paříže, ještě před samotnou rybačkou, jo. A ještě nevím, kam pojedeme na ryby, ale já myslím, že to bude stejně záživný jako minulé, jo. Tak si užijte si dáči Paříži, hele. A pokud se vám to samozřejmě nelíbí, nějaký auta, tak to můžete i přeskočit, že jo, tenhle pasáž, jo. Tak zatím, přátelé, zatím. Přátelé, jsem tady na briefingu v nějakém hotýlku, hele, a tady mají ryby, no, podívejte na to, kluci a holky, hele, tady je jezírko s nějakou sochou, tady jsou krásní kapři, jo, jsou pěkně nafouklí, na puťa puťaná. No hele, asi vytáhnu udici, pytlačku, co jsem si přinesl. No a jdu na ně, hele. Kam oni vlastně můžou, ty? Oni tady plavou jenom v tom. Tady mají ještě takový bazének, to je asi jenom jako bez ryb. A asi tam mají jenom tohleto mělký jezírko. No tak to je docela lituju, ty. To je docela lituju, kapříky. Jo. Se nedá svítit. Přátelé, hele, tak už drandíme v zemi kruháčů, tyjo. A teď jedu někam jedu 100 km daleko nad Paříž a v oběd, jo. Hele. 1 km se držte vpravo. Já radši poslouchám, co mi tady hlásí, protože tady ta doprava je taková zmatečná, tyjo. Všude kruháče, bez čar, bez linek, všichni jsou všude, ty vole, to je, jo, jako ústý, no. Hele, vzal jsem si dáčku, 110 kW EDCčko, ty vole, tady asi budu sjíždět někde, 110 kW EDCčko, Orange Arizona, jo, s automatem. Držte se vpravo. No, hele, musím se někde vymotat, tyjo. Z týhletý tý a hodit někde nějakou moč asi. Nebo já nevím, tyjo. Někde musím zastavit. A trošku si to prohlídnout, to auto taky, jo. Já jsem do toho teď, jsem do toho nased. Přilítli jsme, nased jsem do toho a jedu, jo. Takže... Zatím musím pak někdy zastavit. Doufám, že tady vyjedu do nějaký, na nějaký prdelky, na nějaký vesnice. Kruháčový, tyjo. No a tradá, jo. A tam to bude o pohodě. Hele, 90 zase, tyjo. Ještě, že nemusíme jezdit v Paříži, tyjo. 30, tyjo. Teď je tam nově 30 a všichni nadávají, tyjo. Všichni pláčou, tyjo. Chodci chodí rychleji, než jedou auta, to je mazec, jo. To je hele mazec, jako, no. Čekej, kudy jedem. No ale zatím hele příjemný, Podvozek takový docela měkej, docela houpavej, pohodlný. Sedačky málo profilovaný. Hele, novinka, co tady je, tak je tady loketní opěrka, normálně pevná loketní opěrka, takhle vyklápěcí.
Jo. Žádná taková ta fórovka, co tam byla, tak to je hodně příjemný. Jo, trošku změněný interiér, nový světla, s novýma funkcema, nový světelný podpis, jo. Ale jak se to nějak jako zásadně neliší. Já si myslím, že nějaký zásadní face přijde až nastoupí nový logo značky a tak, jo. A zatím to teda nějak zásadní není. No hele, kolik mi to ukazuje? Dojezd 12 hodin, jo. 10, 11, 12, takže mi to ukazuje jako 2 hodiny. 2 hodiny, 10, že mi to bude trvat, jo. A je to jenom 101 km, tak počítám, že někde sjedeme na okresku. No a projedeme, jo, tady už mě to žene na nějakou okresku. Tak tam někde zastavíme a já vám to ukážu. Sjeďte z dálnice po 3 kilometrech, ano. Ano, pane, ano, paní. Rozkaz. Hele, zatím automat to drží docela v pohodě. Trošku taková věc, co mi na tom vadí, na těch automatech, konkrétně od Dacia, ale dělá to i Renault a spousta dalších značek. Je takový, jako když sešlápete plnou brzdu a najednou si to rozmyslíte, jak to vylítne a hrozně dlouho drží prostě nižší převodový stupeň, než konečně zařadí prostě, vy jste si to rozmysleli, jak než konečně se zařadí ten vyšší, jo. Takže to sešlápnete, hned to zase pustíte a on to udělá. Jo, prostě, no, hele. Je tady zácpa, tyhle, opět. Opět zácpa, jo. Takže, tyjo, nevím. Nevím, jestli to mám v oběd, nebo ne, tyjo. Abych se tam asi dostal, já nevím, jak jsou tady mentálně na tom zdejší řidiči, tyjo. Aby mě chtěli pustit, nebo tak, jo. Hele, zase jsem si nějak překroutil GoPro, tyjo. Musím si posunout pásek, tyjo. Kluce a holky, hele. A bobiny. Ville Parisis. Bobiny. Ville Parisis. Tyva, teď asi to slyší nějaký Francouz, tak už na mě kuje, tyva, ten tát, tyva. No hele. Pojedeme někam na okresku, je tady docela horko, tyva, nebo ne horko, takový teplo, takový divný dusák, jo, tyva. V Praze bylo docela pěkně a tady je zataženo permanentně. Kouřmo, jo. Takový divný dusáč. No, hele. Přátelé, hele. Ten 113, tyjo. 150. DC 150 EDC. Docela slušně jede. Má docela dostatek energie. Jediný co teda, tak se mi nějak jako nelíbí se mi ta převodovka, jo. Nelíbí se mi ta převodovka, protože se mi zdá, že to zbytečně vytáčí. Zbytečně to drží v otáčkách, i když jedete v pomalé rychlosti. A tak jako nějak se to chová... na kruhový objezd po 800 metrech. No jo, jo. Tak se to nějak chová tak jako prapodivně, ta převodovka, jo. Takže všecko dobrý, tyjo, akorát teda ta převodovka, hele, takhle vypadá. Dacia Duster a její zadní světla, podívejte na to, doufám, že to tam je aspoň částečně vidět. Takhle vypadají nový zadní světla, jo. Je tam takový ten Y podpis novej, to samý je ve světlech přední, pak vám to někde ukážu, bude se mi podaří někde zastavit. Jel jsem docela přes krásný potok, tyjo. Byla tam úplně modrá voda, ty jo, a řasy a všechno. Vypadalo to nádherně, jo. Bohužel se tam nedalo zastavit nikde, ty jo. Tak doufám, že někde bude příležitost zastavit a mrknout se na to, jo. Mrknout se na to, jo, podívejte. Hele, 3000, než to prostě zařadí, jo. Tak bych tak čekal, že to tam bude skládat ty rychlosti podstatně rychleji, jo. Zase, vytáčí to prostě do 3000, úplně zbytečně. Jo. Jinak motor je tichý, má docela dost síly. Podvozek, abych vám řekl pravdu. Jeďte na kruhový objezd, opusťte jej druhým výjezdem. No jo.
podvozek je takovej houpavý, jo. Je takovej houpavý. A ještě, když se k tomu přidají ty sedadla, které nejsou příliš profilovaný, jsou docela měkký a docela takhle, jako když se na nich opírám, tak se tak jako hejbou, to opěradlo se tak jako hejbe a tak to ještě přispívá k tomu pocitu houpavosti a měkkosti, jo. Takže nevím, třeba podívejte na to, jo, jak je to takový prostě, no je to houpavý, jo, tak pravděpodobně je to udělání proto, protože to má být schopnější ten vůz v terénu. No a já jsem zvědavý, jak bude schopný, jo. Opravdu jsem zvědavý. Dacia si pro nás přichystala tady jízdu. Jeďte na kruhový objezd, opusťte její první výjezdem. Jízdu na 4x4 polygonu. Teď tam zrovna jedeme. Takže teď jedeme do nějaký vsi tamhle 100, 130 km za Paříží a tam si dáme papu a pak cyklist, tyjo. A pak budeme drandit na 4x4 polygonu, jo. A to mě teda opravdu, jako jsem opravdu zvědavý, jak to tam bude vyzerat. Jestli tam třeba bude nějaký blátičko a takhle. Po 300 metrech na nájezd na kruhový objezd a k opuštění použijte druhý výjezd. To je špatný, tyjo. Jo, dobrý. A už jsem našel, jak to slumit. Musí prostě člověk, když to blekotá, tak se to musí slumovat, jako rádio. Pak to jde, jo. No, takže jsem zvědavý na 4x4 polygon. Jestli tam budou třeba nějaký bazény s bahnem a takovýhle různý výjezdy, sjezdy. A pořádně to tam vyzkoušíme. Jára vám to samozřejmě zprostředkuje, jo. Skrze vá GoPro a kanál Climent Fishing, jo. Hele. No jinak je to pěkná země, všude zelení, ty ve. Francie hezká, no. Silnice teda docela rozsekaný, v těch vsích je to podobný jak u nás, rozbitý, záplatovaný všechno. Je tady úplně nestandard, jako v každý zemi takhle, která má automobilky, tak je tady nadstandardní počet Citroenů a Peugeotů a Renaultů a všude, jo. Stejně jako v Itálii je to samý Fiat, tak tady je to tak. Což teda nevadí. Vyjeďte druhým výjezdem, dobře. Tyjo, ještě si to stumím. Ještě to furt blekotá jako moc na můj vkus, jo. Je to tady takový zmateční ta doprava. Jo, ještě jsem si to stáhnul, no dobrý. Ta doprava je taková jako pro našince. Pro Čecha je to takový, jestli na to člověk zvykne, takový zmatkovitý, jo. Ale jak v pohodě. Co mě překvapuje, že tady není povinnost celodenního svícení. A jak není ta povinnost, tak zhruba, já nevím, nějakých 30% řidičů prostě nesvítí, jo. Docela mě překvapuje, že... Docela mě překvapuje, že ty lidi si to prostě stejně nezapnou. Když to není povinnost, tak si to prostě nezapnou, jo. Přitom to přispívá bezpečnosti určitě, jo. Jsem jel po dálnici, tam se na mě začal lepit někdo, tyjo. Já jsem vůbec, jako jsem neviděl to auto, že přijíždí. Tak je to takový zvláštní, jo. Hele. Tyve, furt se mi tady naklání goučko. No. A jinak docela pohoda, dáčka, hele. Dáčka, no. Pohodový auto. Když se sundá noha z plynu, než to nastartuje, než se to rozjede, tak to je docela doba teda. To je teda docela doba. Použijte druhý výjezd. Proč se mám držet vlevo, ne? Já se budu držet vpravo radši. Opustíte jej druhým výjezdem. To je jako normálně kruháč v pohodě, jo, ale třeba občas se tam přiřítí někdo, tento švihne prostě přes všechny ty pruhy, tak jako prazvláštně, jo. Vidíte na to. Ale jo, no. Těch kruháčů tady je, tyjo, tady se do toho zamilovali, jo. A
A je to docela v pohodě, jo. Akorát teda občas jsou nasekaný za sebou. Všude kruháč prostě. Jo, to je... Jestli je někde standardní křižovatka, tyjo, tak je to spíš ojedinělost. Spíš jsou to všechno kruháče. Jo, tady vpravo je nějaká voda, ty vodo. Tady teď budeme něco přijít, že to je nějaký slepý kanálek. Jak to vyzerá? Ty vole, dost dobře to vyzerá. Ty vole. Ty vole, hned bych tam omočil klacík, přátelé. No hned. Přátelé. Hele. Převodovka, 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 jo. Musím říct, že teda ta převodovka. Všechno je to dobrý, kromě převodovky. Chtěl bych vám to ukázat někde, na nějaký rovince trošku, že bychom si to sešlapli. Já bych vám to předvedl, jo. Tady je teda pade. Tak to tady nebudu přehánět. Tady je pád, jo. Čertý proč. Jo, ještě asi jsme mezi vsema. Jako jinak docela příjemný, jo. Akorát teda ta převodovka mě tak jako docela štve, jo. Já se teď to podřadilo z nějakého nepochopitelného důvodu. Je tam 2500 a prostě až teď to zařadilo. Podvozek samozřejmě jinak komfortní. Je houpavý, ale je příjemně komfortní, jo. Ale teda houpavej jako je, jo, dost. Dost, až bych si představoval trošku jako lepší agilitu. Ale... No čertovém, je to terénák, jo. To terénák, je to Duster, jo. Dusty. Malebné francouzské vesničky, kruciálky. Hromada šílených retardérů, ty vole, ten nájezd. Ty vole, no. To je normálně nájezd, jak to. Na rampu, ty jo. Já vůbec nevím, kolik tam mám baterky, ty jo. Možná už to bude mít to. Chtěl jsem se někde zastavit, ty jo, a natočit to zvenku, ale... Vůbec jako není to, furt střídáme takový státnice a vůbec není flek, kde zastavit. Doufám, že ještě bude, ještě máme 55 km do cíle, hodinu a čtvrt. Takže určitě se někde zastavíme. Tyve, zase 30. Se 30. A jinak je to tady pěkný. Mají to tady rozhodně takový jako upravenější než v Česku. V tom slova smyslu, že mají upravenější ty venkovní části u silnic a tak, jo. Tady to je pitomý, teda to absolutně nechápu, tady ty zpomalovače, do kterých se vyjde jenom jedno vozidlo. Pojďte na to. Zlehka stojí na plynu, 3000 to drží, jo. To prostě není jako ideální, jo. To úplně bych si jako nepředstavil od kvalitního automatu. Dosáhli jste průjezdního bodu, potom odbočte vpravo. Tady je spíš jako ne, že by nebyl kvalitní, ale spíš jako software je takový divný. Příští odbočka vpravo, potom příští odbočka vpravo. Příští odbočka vpravo, pak vpravo, pak vpravo. No. Odbočka vpravo, a zase vpravo. Ty jo, takový kostel hezky. Pojďte na to, ty jo, z kamene. No hezky. Doufám, že se tady na mě vyřítí někdo. No a šup doprava. Jo.
Jo, v tom je asi ten hlavní rozdíl, no, že ty pozemky mají ty Francouzi upravený fakt pěkně, ty jo, a mají upravený i ty pozemky přilehající k silnici, jo. Opravdu jako hezky. Musím říct, že jo. Tady teda jsme z toho hlavního tahu, takže tady už je to horší, ale i tak je to tady pěkný, hele. Ani nevím, v jaký prdeli jsme. Rue de Foublines, nebo nevím, jak se to čte, tyjo. Já strašně rád čtu nějaký francouzský názvy. Je to z toho důvodu, že neumím absolutně vůbec ani žblepnout, jo. A jsem si dobře vědom toho, že plácám úplně nesmysle. Takže mě omluvte, kluci a holky. Já bych nejradši zastavil nějaký řeky, tyjo. Bych vám ukázal ty řeky, ty tady jsou fakt krásné. Tady jsou fakt pěkný, jakože. Jakože jo, no. Tady pojedem kolem nějaký řeky. Ale zase se k ní jako nepřiblížíme, no. Hele, tak kolik je tady? No, já už můžu zrychlit, ne? No, podívejte. Myslím, že tady můžu zrychlit. Tady se můžu zastavit, no ne, nedá se svítit. Že tady furt 50, ty není, ne? Hele, jedu 50. Teď dám plný kotel, jo. Plný kotel a uvidíte. Teď jedu 40. Plný plyn. Počkej, to nebylo načasování, to abyste viděli tu prodlevu, jo. Takže plný plyn. Teď. Hele, drží to 4000, já jsem sundal nohu z plynu. 4000 klesá pomaličku, tyjo. Tak zařáď už ten vyšší kval, tyjo. Nezařadí prostě. No, hele, až teď. Jo, prostě. Člověk dá plný plyn. A za dvě vteřin se nic neděje, jo. To je docela, než to jako vyrazí. A pak to jako vytočí ten motor. Motor se vytočí, ale ta spojka to ještě nesepne, jo, prostě. Ještě to nejde do záběru, jo, akorát se vytáčí motor a pak se to teprve rozjede, takže s tímhletím EDCčkem je to teda silně letargický. A to, že to má 150 koní, tak jako možná, když to člověk začne jako rozjíždět, tak se to projeví, ale prostě na takovým tom odpichu z místa a tak to je takový zvláštní. No. To je prostě software převodovky, jo, naladění. Takže já pevně doufám, že to ještě kucí zdáče ještě to změněj naladění, jo. Že to projde nějakým jaksi vývojem, hele. Protože se mi to zdá, že to je to prostě letargický. Já bych někde chtěl zastavit do hajzlu. Někde musím zastavit. Přátelé, jsem tady někde v lese. My jsme si otestovali. Jo, tamhle, tak to jsem chtěl najet tamhle. A tam je nějaká závora, jo. Tak to asi tam nenajedu, hele. No, každopádně jsem si chtěl to něco natočit a teď tam byla nějaká banda důchodců. Normálně frajeři s hůlkama, tyjo, a svěžným krokem se tam to a pak jsem začal občerstvovat, jo, na místě, co jsem chtěl vám to natočit, takže jedu dál, hele. Co tady? Hop! A tady zpevněnou cestu. Pohoda. Přepočítává se trasa. Nemusíš přepočítávat, není nutno. Otočte se zpět na místě, kde to bude možné. Jasně, otočíme, neboj. Tak nevím, jestli vám to natočím tady. Možná jo, hele. Tak koukneme na to, jak to vypadá. Tak přátelé, hele, je tady nepříjemně dusno. Ale opravdu dusno, docela teplo, ty, takových asi 25. A dusno, jo. No hele. Jsem tady někde uprostřed lesu ve Francii. A takhle vypadá nová Dacia Duster. Kluci a holky, jo. Takhle je docela pěkný look. Změny jsou jenom opravdu trošičku změněný, je to, jo. Maličko. Tyhle ten novej podpis
Y-kovej, letkovej. Jo, ten profil je víceméně stejný. Úprava má to prošlo jenom v detailech, jo. Samozřejmě ten semplast, tuším, že je menší, jo. Pár takových vytříbení tvarů. Tyhle ty světýlka zadní, teď mi to zhaslo blbec, ty vláky. Zkusíme to, jestli se to rozsvítí. A nerozsvítí. Prostě to zhaslo a hotovo, jo. Dusty, novej Dusty, hele. Vypadá pěkně. Ty tvary jsou takový jako čistší. Samozřejmě je z toho cítit taková jako, že to je takový plechovější auto. To se dá samozřejmě pochopit vzhledem k ceně. Jo. Je to takový, na silnici je to takový plavavější, ale teď jak jsem takhle to najel do těch, i tam předtím, jak jsem najel na tu polní cestičku, no tak to je zase, na tom pak odhalíte zase plusy toho, že to je plavavější, jo, protože vůbec jako tam není nic moc cítit. Ani když jedete přes ty vsi, tak tam to nevypadá zrovna jako úplně nejlepší silnice a je tam spousta takových těch ostrých a vymletejch spár. A dokonce jsem si ani nepřekousnul jazyk, kluci a holky. No a to je co říct, jo. Takže Duster, pojďte na něj. Pojďte na něj, celkový pohled. Jo. Takhle vypadá Duster. Pěkný auto. Pěkný auto. No ale já jsem zvědavý, až to zbahním na tom polygonu, jo. To jsem fakt jako zvědav. Uděláme ještě fotografii a budeme pokračovat, kluci a holky, dál, jo. Abych vůbec dojel, jo, protože no abych prostě dojel, jo, hele. Ale co mi připadá fakt dobrý, tak jsou ty stroboskopické záblesky těch značek, jo. To mi docela přijde fajn. Že to opravdu si toho člověk prostě všimne, jo. Jako jsou třeba stopky, přechody a takovýhle věci, důležitý upozornění. Tak je to osazený ledkama a vždycky to tady jenom tak jako kratí se úplně blik blik. A nebo jenom jednou to blikne. Takový strobáček, jo. A to mi přijde teda hodně šikovný, obzvlášť na místech, kde by to člověk snadno přehlédl. Tak to jen co se nepřehlédne už z dálky, jo. Tak je to docela fajn. Ale krajina, jak v České republice, tady je po levé straně řeka Marna, bohužel. Kdyby tamhle bysím, ale možná tam mohu zajet, hele. Počkej, já to tady zkusím otočit. Zase najíždíme na zpevněnou cestu, no problémo, hele. No problémo, přátelé. Dobrý. Jestli se dostanu k Marni. Hele, rybářský auto, Dacia Duster, pojďte na to. Rozbitá tady nějaká polňačka. Zákaz tady nebyl, tak dobrý. Hele, trošku dírky tady jsou. Tady pneumatika, odpad, ty vole, to je jak v Česku. To je jak v Česku, jo. Ty vole, komfortní, hele, pohoda. Je to tady výmoly a všechno. Ty vole, hop. A úplně na pohodu, jo. Na pohodu a na klid. Akorát k řece se teda asi nedostanu, jo. To mě to vede někam do prdele, ty jo. Řeka je tamhle vlevo. Ty veno, asi bych musel ještě tamhle jako rovně. Mám tam zajet, nemám tam zajet. Co? Hele, tam je kočka divoká, ty jo, nebo co? Nebo je to obyčejná kočka, čumí na mě, tyjo. Tady teda není tam na cestě. Nevím, jestli je to vidět. No hele, kašlu na to, tyjo, kašlu na to. Já tady budu jezdit, pojď, tyjo. Dobrý, v pohodě. Já tady budu jezdit po řekách. A
Oni mi snědí oběd, jo. To už úplně vidíme. Ale oni mi snědí oběd. Že dobrý, ale zadní kamera je jedna z nejlepších věcí v autě, co si můžete pořídit při parkování, při všem, že by to nešlo i bez ní. No podívejte, hele, docela jako hodně nerovná silnice, nebo cesta. No ale Dacia to zvládá, hele, s komfortem, a o tom to je, jo, o tom je Dacia Duster, tyjo. Myslím, že na ryby, tyjo, by se člověk prosápal do všelijakých jako nesmyslných cest, jo. No, hele, no, v klidu. Ty ve škoda, ta Marna vypadala fakt dobře, tyjo. Já jsem jí přijížděl jednou a tam byla normálně taková modrozelená voda, čistá. Takový jako zákal, do toho rostliny. A vypadalo to pěkně, tyjo. Uvidíme, jestli bude ještě příležitost. Hele, tady budeme přejíždět řeku Marnu, jo. Tak jak vypadá, pojďte na to. Jo. Kvárle. No, asi tam vidíte hovno, jo. Ale taková docela pěkná modrozelená voda. Je tam spousta stromů nad vodu. Tak já si myslím, tyjo, že tam budou zubatice naskládaný, hele. Jo. No a když bychom měli takovýho rastra hezkýho, jo. Tak bychom si pro ně zajeli, že jo. No. Ale teď jsme tady od jízdy. Zatím teda super. Nabral jsem nějaký šutry, tyjo. Zatím teda super, Duster, tyjo, docela na té polňačce mě to potěšilo zase, jo. Takže ono to je prostě, to máte tak, no. Levý okno nemá dojezd, ale červenáček. Velký červenáček, pojďte na to. Tyhle jsem se nějak najel doprostřed, tyjo. Prostě na té polňačce je to dobrý, ale já se těším, až budeme na tom 4x4 polygonu, to bude sranda, hele, legrace, no. Je docela v pohodě, šup na polňačku, hele. Tady je nějaká polňačka, krátká polňačka, a šup zase na asfalt. No, vidíš, hele. Tady mají docela hezký okrasky. Tyjo, co je to tam za kopec vzadu, není to říp, tyjo. Vypadá to jak říp. No, krásný okresky, ale jako dělaný na nějaký racing s nějakým sportovním vozem, jo. Tyjo, já už mám, dojezd se mi prodloužil o 12 minut. To jak se furt někde vykecávám, jo. Pojďte na tu okresku, hele, když se to před váma otevře, tyjo, tak to bych chtěl mít nějakou obludu, tyjo, a hned to osolit, jo, pořádně. A jo, máme Dustyho, tak s tím to solit nebudu. Ale je to krásně, hele. Takhle na tom kvalitním tom je to takový houpavý, sice jako ta, když se rychle prostě mění směr, tak ta jízdní stabilita jako není úplně ideální, jo. Snadno se to prostě to auto rozhodí, rozhoupe, jo. Ale takhle vždycky, když nikam najedu na nějakou tu nespevněnou cestu, no tak úplná pohoda, ty jo. Úplná pohoda. Odbočení vlevo po 800 metrech. No tak odbočíme vlevo po 800 metrech. Už je to tady, nebo co? Dobrý. Já furt mám tendenci jezdit někam na tu polňačku, jo, ale já si myslím, že na tom polygonu si to užijeme, jo. Že tam bude možnost se jako vyblbnout. 32 km a jsme v cíli, jo. Je to nějaký ranč,
nějaký statek, jmenuje se to TP. Příští odbočka vlevo, potom příští odbočka vpravo. Ty vole, já už se těch odbočkách neorientuju. Tady vlevo a vpravo, jo. No to je hezký, ty. To je moc pěkný, jaký to nemohli udělat rovně, ty jo. Příští odbočka vpravo. Nákladňák. Se dělá kamion, ty jo. Mocně si to odhráblo. Dacia Duster. 1.3 TC 150. Tam byla taky dobrá polňačka, tyjo. Ach jo. Ale jak jsou smutný slunečnice, tyjo. Jo, moc pěkná krajina tady, tyjo. Skoro tak pěkná, jak v Česku, hele. Jakmile vyjedete trošku z města, tak je to pěkný, tyjo. Tak je to fakt pěkný. Nerovná okreska, docela na pohodu. Nějak to nedráždím. Jako úplně. Ale i tak to je jako... Naklání se to trošku víc za zatáček, než jako bych to. Teď jsem přijel nějaký ten zatáčce a trošku to odskočilo, jo. Tak vám to hned napráskám. Trošku to odskočilo, jo. Ale trošku jenom. Stabilitu jsem nestratil. Spadla mi lahev. Dávám vám na vědomí, že mi spadla lahev. Dostal jsem od Renaultu takovouhle hezkou Dacia lahev na vodu. Hliníkovou matnoplastovou. A to je docela fajn. A to mi připomíná, že bych se mohl někde zastavit na záchod. Ale... Hezký okresáry, jo, tady. Kráku do cíle, stáhnu sem dojezd na 11 minut, tyjo. Nejenom 12.11, měl jsem tam být ve 12, tak 12.11, trošku se zpozdíme. No to nevadí, hele. Za to, že jsme si to užili s Dáčkou, s Dustym jsme si to užili, tak za to pohodu. To klidně přijedem později. Připravte se na příjezd k průjezdnímu bodu po 800 metrech. Co to je? Danger, tyjo. Kolik tady je? 30, tyjo. Průjezdní bod po 800 metrech. Tyjo, tady je takový kostelík starý, hele. Dětská. Pozor, dětská. Zajedu. Tyjo, tady to je, ten si zúžení, to je, nevím. Zkuste mi to někdo vysvětlit, přátelé, jak, k čemu to je dobrý. Jenom, že to vytváří chaos v tom, v dopravě. Lidi čekají, tyjo, vyhybají se, dávají přednost, tyjo. Místo, aby prostě plynule jeli, jo. Příjezd k průjezdnímu bodu po 300 metrech. Příjezd k průjezdnímu bodu po 300 metrech. Tady nevím jako co. Ok. A jdem. Hele, tak už jedeme 2 hodiny, přátelé. Asi 2 a čtvrt hodiny cesta z Paříže tady do nějakého městečka, co ještě nevím ani jak se jmenuje. A musím říct, že je to docela... Hele, tady jablíčka. Jablíčka, vypadaly zralé. Musím říct, že to je docela záživný. A
kopec jako nejlíp se s Dustrem cítím takhle na těch okreskách rozbitých, na těch polňáčkách a tak, jo. Docela jako, tam se cítím úplně nejlíp s Dustym, jo. To si myslím, že úplně, jo, to je úplně klasický Vidlákov, jak v Česku, jo. Klasický Vidlákov. Stop. Stop a červená vlajka, ale už je tam zelená, dobrý. Tive, tam takový rozpadlý stavení a na trávě tam postavená Carrera 4S. Taky fajn. Taky fajn je to, no. Hele, tady v těch, mezi těma okreskama jsou moc zajímavé, teda mezi těma vesnicema jsou moc zajímavý okresky. Jo. A krásně se tam jezdí s Dustym, tyjo. Musím říct, že fakt jo. Tyhle zúžení fakt nechápu v těch vsích. Pojďte na ty okresky, jo. Prostě na pohodu. To se to jede. Peugeot 2008, všude samý Peugeot, tyjo. Všude samý Peugeot, Renault, ale docela mě i překvapuje, kolik je tady těch dáčí, jo. Úplně hromada, tyjo, všude jsou Sandero nový a tak. Jako spousta dáčí je, spoustu Dusterů tady jezdí. Dokonce jsem viděl tři Suzuki Jimny jsem viděl. Co jsem v Česku mimo toho, co jsem měl půjčenýho. A mimo nějaký jako mimo nějaký kusy, co má k půjčení Suzuki, jak jsem ho neviděl, jo, v podstatě. Hele, další Duster, jo. Všude Duster. Všude Duster, Peugeot a Renault. Renault, Citroën. Tyjo. To je fakt zajímavý, jak v těch zemích prostě jezdím ty auta, co se tam vyrábí. Hele, šáde, tyjo, nová oktávka, dobrý. Tak aspoň něco, jo. A další Renault Clio, krásný. Clio. Ale Clio teď mám půjčený, tak si s tím asi zajedem na ryby, jo. Clio mám půjčený. Docela hodně příjemný, je tam člověče nějaký litrový tříválec. No jo, litrový tříválec 69 kW a moc pěkně to jede, tyjo. Je to s manuálem, tyjo, vždycky šel s manuálem, tak je to o pohodě docela. Protože to prostě manuál je nejlepší. Hele, zpátky do Paříže pojedu. Si vyměním asi auto. Když pojedu zpátky do Paříže po té akci tam, tak si vezmu s manuálem, tuším, že tam mají LPG verzi s manuálem. Tak to si to půjčím a uvidím, jak se to bude správat takhle s manuálem. Jo. Já si myslím, že je mnohem líp. Prostě automat já nevím, no mě nesedí, ale teď jsem tam chtěl, tam byl zase kruháč překvapivě a byl tak jako trošku do kopce ten nájezd na kruháč, jo. A já jsem se blížil k tomu nájezdu, tak jsem tak jako zpomaloval jsem a brzdil, jo. Ty takový starý tady, tyhle to je snad normálně došková, ta věž je snad došková, jo. Zpomaloval jsem a brzdil na ten kruháč, ale teď jsem si všiml, že se tam prostě jako ještě vejdu, jo. Tak já nevím, kolik jsem měl, asi 5 nebo 10 km za hodinu. Zpomaloval jsem plynule a teď jsem to, hele, nadrozměrný náklad tady, no jo. Tak jsem to polís to řídí. Tak jak jsem tam najížděl, abych to teda dořekl už, jo. Tak jsem to trošku jako osolil, maličko, jenom jako abych tam vjel před tím autem. Zmáčknul jsem plyn a nic se nestalo prostě, jo. Nic se nestalo. Najel jsem na ten kruháč pomalou rychlostí a prostě jsem neakceleroval, musel jsem to sešlápnout úplně naplno, aby prostě to tam zacvakalo, tyjo.
Jo, je to prostě letargický automat, tyjo, jako fakt už, to je to prostě tak, no, ale to člověk cítí, že jo, jakmile ho začne něco štvát, jo. A mě tady v tom autě štve ten automat, jo, to je fakt, tyjo, docela brutus. Tyjo, policemeni tady nechali otočit, tyjo, toho. Nějaký nákladák velký, to není ani nadrozměrný náklad, to je prostě velký nákladák. No. To tady vyřešili policemeni. No. Hele, pohoda. Další, tyjo, kaptur. No jeď, slečna. Hele, další Duster. Těch je tady fakt hodně, těch je tady snad víc než v Česku, tyjo. Dačí. Fakt dobrý. Tyjo, ten z toho přejíždění, ty Francouzi už jsou na to jako navyklí, takže každý prostě automaticky, který má před sebou tu překážku, tak zastavuje a bliká, jo. To v podstatě u nás se neděje, jo. Nic takovýho. Jeďte na kruhový objezd, opustíte jej druhým výjezdem. Opustte kruhový objezd, druhý výjezd, máma. Tak ho teda opustíme, no. 250 metrech na nájezd na kruhový objezd. Další kruhový objezd. A opuštění použijte v druhý výjezd. Tyba, kruhový objezd, o těch se mi bude zdát, tyba. O těch se mi bude zdát, to ti povědám. Opustíte jej druhým výjezdem. Tak přátelé, hele, množství Dusterů, větší než malé, jo, tady jsou varianty s manuálem, LPG, tohle jsou ty silný 1.3 s automatem EDC, jo, je jich tady opravdu dost požehnaně. Hele, už jsme sem teď přijeli, TP, je to tady TP, pojďte, dáme to TP. Vzadu, to je docela obrovský srub, tyjo. S velkým totemem. Hele, je to tady fakt krásný. A tamhle vypadá, že tam jsou nějaký vizuální atrakce. Jo. Tak se na to zvědavej. Welcome Dacia. Pojďte na to. Takovýhle týpíčko, jo. To je paráda. No. Pojďte na to, kluci a holky. Hele, Duster v hezký úpravě. No, jenom vyrazit někam, hele. Jenom vyrazit. Osazený pěkně doplňkama o tůle. Pojďte na to, tady je takový vyžití. Vyžití pro děcka i. No, krásně, tamhle slyším vodu, ty vole, tamhle slyším vodu. Tam bude nějaká voda, hele. Jdeme se tam podívat, tady další. Krasavec. Na focení čtyřkolka. Jo, vypadá dobře s těmi oranžovými doplňkama. No. Tady je Big Event Dacia. A tady se půjdeme podívat ještě kolem dokola. Jo, to je jenom stružka. Tady nám udělali značku, že tam nesmíme. Ale je to jenom stružka zarostlá okřehkem. Tak prd. No. Přátelé, já se tady jdu houpat. Hele, tady je nějaká takováhle vysutá lávka. Jo. Já si nejsem úplně jistý, jestli tam můžu. Snad jo, ale já se tady nechci. Nechci se tady protahovat po těma lanama.
Ty je to tady pěkný takový parčík. Vidíte na to. Jsem si to chtěl vyfotit. No, to je stejně na hovno prostě. To fotí hrozně blbě ten foťák. Ale hrozně blbě. Ale pěkný je to tady, pěkný. Pojďte na něj. Pojedeme za chvilku na polygon. To bude asi výživný. Přátelé, hele, odjíždíme na terénní okruh, na terénní vložku. Tak se na to zvědavej. Doufám, že teda to není tohle, jo? Podle mě to je jenom přejezd tohle. Hele, no dobrý. Lesní cesta vysypaná štěrkem. Úplně v pohodě, doufám, že mám všechno, tyjo. Doufám, že jsem si vzal všechno, ty vado. Hele, teď tam mám... Přátelé, tyjo. Tak tady vidíte... Tady vidíte trolling v praxi, jo. Jeden jede doprava, ty a všichni jedou doprava. Tralala, lalala. Všichni se smějou tam, ty jo. Like a sheep. Like a sheep. No to je teda. Takhle nás vytrolit, hele. Tyjo, no s tím manuálem prostě já si nemůžu pomoct, hele. Teď jsem se tam dohadoval s manažerem, že jako ta převodovka funguje dobře a že neví prostě, že to tak samozřejmě možný, že to je nějaký horší kus, jo, nebo já nevím, je to první vydání, jo, tohleto. Takže je možný, že to tam je třeba nějak špatně naladěný u toho konkrétního auta, nebo tak. Každopádně něco vám řeknu, jakmile přesednete do manuálu, tak to je úplně jiná pohádka, jo, hele, prostě manuál je super, jo. Je to slabší auto, tohleto. Slabší vůz, kolik to má? 67 kW, s LPG 74 kW, je to LPGčko, takže 90, 100 koní, jo. Má to 170 Nm točivý moment. No a mám z toho teda jako mnohem lepší feel než z toho automatu, z toho EDCčka, prostě nevím, jako je to tak, no. Je to tak. To se nedá svítit. Hele, teď jedeme na polygon 4x4. Tam vyfasujeme čtyřkolky ještě. A tradá, hele. A bude 4x4. Trial Racing. Jo, takhle to jede úplně super s tím litrem, ty jo. Hele. Manuál prostě. Ale každý si rád pohraje s tím falusem, jo, tady. Krásně to jede. Superiore grande, hele, tady doprava. Blbý je, že se mi chce docela na záchod, jo. Ty vado. No jeď, neboj se, ty to dá Cheerster. Zákaz tady, ty. Zákaz. Úplně na pohodu. Hele, lesní cesty, ty to vůbec není jako znát, že bychom jeli po nějakým jako
špatným povrchu, jo. To je úplně prostě Duster je fakt v pohodě auto, jo. I když jsou ty výmolky prostě větší. Podívejte na to, co dělá ten podvozek, jo. A co dělá ta kastle před náma toho auta. Asi to tam neuvidíte. A úplně vidět, jak kolo prostě lítá a ta kastle se jenom tak jako lehce vlní, jo. Prostě na pohodu. No hele. Jsem na to teda zvědavej, tyjo. Jak to dopadne, hele. Tyjo, tady už je to připravený. Tady už je to připravený. Na polygóně. Koníček ten na to kouká, nechápe, co se děje, tyjo. Dacia Duster test driving. Kluci a holky. Za náma kolona. Dobrý. Tak přátelé, hele. Projeli jsme se a teď budeme si tady něco ukázat, jo, jak to tady jezdí. Hele, tady jsou nájezdový uhly. Nevím, jestli to tam bude vidět, já to možná přepnu. Pěkný. Hele, tady ten nájezd. Hele, ještě se mrkne na to sjíždění tady. Se mi hryzla kamera, tyjo. Pojďte na to, jo. Downhill assist. Ty, na té kameře to vůbec nevypadá tak, jak to je. Je takhle nakloněný hodně. Dole už to skoro škrtá. No. Pěkný, hele. To je v pohodě. To je v pohodě. Hele, tak trošku jsem myslel, že to bude nějaká trasa, kde budeme jezdit jako o samotě a že to bude nějaký jako přírodní překážky, jo. Bohužel, ty vole, no, tak tady nás to asi sundá, hele. Podívej na to. Začíná pěkně chcát. A myslel jsem, že bude nějaká přírodní trať, prostě offroadová, na který budeme vypuštění. Vidíte tady, je křížení. Křížení náprav. Pěkný. Dusty. No bohužel vypuštění nebudeme a jezdíme po takovémhle drobném poligonku udělaném tady na nějaký louce malý, jo. Je to jenom pár překážek v podstatě a nic moc a navíc prostě s instruktorama tady vám říkají, jak to máte projet a tohle tamhle všecko, jo. Jsou to takový ty ukázkový překážky, jo, aby se ukázalo křížení náprav, záběr, když je jedno kolo ve vzduchu a tak, ale nějaký jako reálnější použití bohužel není, no, tady použití, no, což je trošku škoda, ale co, hele, tady se ještě jednou mrkneme na křížení, to je docela hezky vidět, jak se zvedne kolo a druhý kolo zabírá plynule. No, hezky zabírá. Pěkně to jede. No.
na tomhle povrchu ještě celkem jo. Jiná situace by byla samozřejmě, když by to bylo na mokré trávě nebo na povrchu, který je trošku tluskej, tak tam samozřejmě ten záběr bude někde jinde, jo. Ale celkem fajn, hele. No. Tak asi vypadneme už do hotelu nebo co. Přátelé, teď jsem koukal na ten záznam, tyhle, z té jízdy, jak jsme jeli. Jo, ten mě pouští. Dobrý. Na ten záznam, jak jsme jeli v tom terénku, tyhle, normálně se mi to hryzlo tam. Zase jsem natáčel přes 10 minut, jo. Tak ten záznam prostě, když je dlouhý, tak se to vždycky nějak zesere, jo. Dívám se, mi to hryzlo. Nevím, co s tím udělám, tyhle, vypadá to, že část toho videa je úplně v prdeli, jo. Že to zase stojí prostě. Už se mi to stává fakt docela často. Pomalu každou rybačku se mi stane nějaká pasáž, že to je normálně zastavený. Normálně zvuk běží a video je zastavený, tyhle. To bych vytek, tyjo. Ale tady jsou nějaký kanál, zarostlý okřehkem, jo. Hele, drandíme. Mám litrový, hele, přepnu si to na LPGčko. S LPGčkem je to o 10 koní silnější, no tak šup. Tak šup tam s LPGčkem, jo. A s manuálem pěkně, tyjo, a pohoda. Tyjo, to je takový krásný zámek, ty vado, tam je nějaká zříceněná. Zahrada pěkná, tyve. Mít chvilku času, tak bys tam zastavil, jo, ale čas bohužel není. Mám před sebou 2 hodiny cesty do Paříže. Kluci a holky a... Jakmile budu v Paříži, tak v hotelu odezdáme auta. Odvezou nás do letadla. No a tak 9:30 večer bych mohl být doma, jo. Tak uvidíme, jak to dopadne, nebo nedopadne. A tradá. Každopádně Duster dobrý, hele. Duster je fajn. Pěkně to jede, tyjo. Moc pěkně. Ale řekl bych, že to je fakt... Já nevím. Já z toho mám prostě takový jako... lepší feel z tohoto auta, než z té silnější 1300, jo. S tím automatem. Věřím, že kdybych tu 13 měl s manuálem, že by to bylo taky o ničem jiným, jo. Ale prostě z toho mám takový jako lepší pocit z tohohle. Ten výkon je taky slušný, hodně slušný, jo. 68 nebo 70 kW nebo 78 kW nebo kolik to má, tak to je hodně solidní výkon. Na litrový motor, necelý 200 Nm krouták je taky slušný. No a pohoda, jo. A jako jede to moc pěkně, jo. Maximální rychlost 168 km za hodinu. Kdo by potřeboval víc, že jo, v terénu. Ale tyjo, na chvilku to vypnu, musím se někde zastavit, vysypat se, jo. Protože bylo furt akcione. Bylo to takový, jako moc nebylo, tyjo, času se tam nějak courat a něco jako vymýšlet, jo. Protože program navazoval hned, tyjo, dojedli jsme jídlo, dojeli jsme oběd a hned druhá část programu a tradá, jo. Takže sama akce. Dneska to bylo ve Francii skutečně na otočku, jo. Nějakých 4,5 hodiny za volantem jsem tady nejezdil, no a 4,5 hodiny za volantem celkově jsem ujel tak 220 km. No a jako nebylo to blbý, tyjo. Mají to tady hezký, tyjo, tady takový jezero, tyjo, rybník velký, jo. Mě zajímalo, mě lákají ty jejich řeky, tyjo, takový ty modrozelený řeky, jo.
plný sumců, úplně neskutečných, jo. Mě láká, tyjo. Akorát je to docela z ruky, no, ta Francie. Je to takový jako... Je to dál a horší cesta, jo. Ale trošku deštík, tyjo. Či je jako blázen. Stříhavě to přichází opravdu takový jako hodně výživný průtrže. Tyve, na motorce to bych chtěl jet v tomhle na motorce, tyjo. Hned jako. Hned bych běžel. Jo. Teď se mi co natáčel, zase se to hryzlo, tyjo. Já se z toho fakt zbát. To je fakt špatný. To je fakt velmi špatné, přátelé. Ty úplně cítím, jak vždycky najíždím na tu louži, tyjo, jak tak jako lehce plave, tyjo. No. To jedu jenom 80, 90. Ale už je to tady zase, tyjo. To je bordel, tyve. Tak radši šede. Tady ještě, jak tady mají ve zvyku nesvítit, tak do tohohle ještě jako nesvítí, jo. To je docela mazec. Ty vole. No. Přátelé, to je paráda. Přátelé, ještě jsem tady zastavil. Bych vám to ukázal, to autíčko. Jo, tohle to je litrovej tříválec. 69 kW. LPG, tovární LPG. Hele, podívejte, jak krásně to tady vypadá, jo. Tady všude okolo, pole, malý vesnice, jo, celá pohoda, je tady horko jako sviň, hele, tyjo, letí mi to, letí nám to někdy v sedm a jsou, je půl čtvrtý, jo, takže to jako nevím, tyve, tam budu čumákovat ještě, jakou dobu na letišti. Když to půjde, jo. Hele, trošku jsem to zabahnil, tak je to dobrý. Tady jsem projel nějakou louži a maličko jsem to takhle jako zbahnil, jo. Tak aspoň něco, tyhle, aspoň něco. Hele, dáče, Duster si to zaslouží, jo. Nějaký to zbahnění, hele. No. Tak já popádím, hele, zase dál. Zase dál, kluci a holky. Tyhle, ani se mi nechce, hele, bych tady zapadl, tyhle, na nějakou řeku. Pořádně to tady prohodil. Je. Pořádně bych to tady prohodil, hele. Cive bodky mám úplně zasviněný, tyjo. No to je. Yes. Thank you.
Kluci a holky, hele, já doufám, že se vám takový krátký report a jízda z Dacia Duster, znovu Dacia Duster z Francie, že se to aspoň někomu z vás líbilo. Jo. Trošku jsme se projeli jsme se po Francii, no ale už jsme zpátky, hele, a teď jedeme na rybky, jenom teda na chvilku, jo. Zase to bude takový krátký video, vůbec nemám time, tyjo. Dneska jsem spal asi 13 hodin jsem spal, jo, protože jsem měl pak hned po té Francii ještě na další akci, takže jsem 3 dny po sobě jsem vstával ve 4 hodiny ráno a měl jsem dost jako výrazný deficit spánkovej. A tak teď už je, přátelé, 5 hodin odpoledne, jo, 5 hodin odpoledne, samozřejmě za chvilku se stmívá, střídavě chčije, takže jsem si říkal, že bych zkusil nějakýho toho fousaře nebo nějakou štičku na Berounce. Jo. Vzal jsem si těžký prut a ten můj střední prut a zkusím tam chytnout nějakýho fouska. Uvidím, vůbec nevím, jak vypadá voda. Někdo mi psal na YouTube, že je takový jako přizvedlej stav. Jo. A dneska samozřejmě ještě pršelo, takže možná to bude nechytatelný, ale možná taky jo, a třeba dostaneme nějakého toho fousaře. Jo. No. Takže jdu na chvilku na Bčko, jenom na chvilinku, no a tradá, já teda doufám, že nějaká ta šupina se ukáže, jo, nebo nějaký ten fousek, jo, chtělo by to, jo, letos jsem ještě nějak žádnýho nedostal, že by byl radši za toho fouska, i třeba kdyby byl malej, tak za fouska by byl radši, jo, ten mi chybí ve statistice, přátelé. No a, hele, drandíme si tam dalším autem, z nabídky Renaultu. Tentokrát to není Dacia, ale je to, přátelé, Renault Clio. Renault Clio. No a to je příjemný auto. Hele, i pro takový obra, jako jsem já. Hezky se tady sedí. Mám tam litrový tříválec s výkonem 67 kW. Ale naštěstí, kluci a holky, manuální převodovku, jo. A docela se mi to jeví jako dost dobře, jo. Těch 67 kW papírově to teda není mnoho, ale jak je to s tím manuálem, tak to velice příjemně táhne. V takovým středním spektru otáček. Jo, hezky to jede, jako příjemně. Teď vám to ukážu, jak to akceruje. Jo, je to, hele, má to komfortní podvozek, dobře naladěný, dobře se tady sedí, všechno dobře. Jo, to trošku odpíchnem. Dvoják, troják, čtverka, no a jede, jo. Motor tichoučkej, překvapivě tichoučkej, jo. Samozřejmě tam cítit ten takt tříválce, no ale je takovej tichej a trošku do toho je spíš víc píská to turbíčko, jo. A musím říct, že se mi to zamlouvá. Ty vole, červená, ty vole. Neděle odpoledne a oni regulují věc do tunelu, no to by to, ty vole, No to je jedno. Hele. Je to fakt příjemný svezení a za málo litrů to jezdí docela. Já tam mám, kolik tam mám dlouhodobou. Jo, teď je tam 5.9, ty jo. 5.9, protože jsem s tím nejezdil já, jo. Ale žere to pod 5 litrů prostě. Pod 5 litrů, když se s tím jezdí normálně. Jo. Nevím teda, kdo tím jezdil, ty jo. Asi kolika, možná to hnal trošku, jo, asi 500. A je tam 5.9, no. Jako není to zlý, ale já když jsem si to půjčil, jsem s tím asi 100, tak jsem tam měl asi 4.8 nebo kolik, jo. A to tam byla jízda po dálnici, takže já si myslím, že jako je tam cesta na to mít menší spotřebu, teda rozhodně, jo. Hele, nějak jsem to naházel, tyjo, do toho. Naházel jsem to všecko do kufru. Ty vole, tady jsem si skřípnul prut, no, jsem dobrý. Naházel jsem to všecko do kufru, nějak co mi napadlo, že bych mohl potřebovat, tak doufám, že jsem nezapomněl nic jako důležitýho. A tak, no.
Vzal jsem si jenom holinky. Doufám, že jsem si je teda vzal, jo. Teď jsem si tak... jsem si je naložil. No snad jo. Když ne, tak ne, no. Ale holinky jsem si vzal, nebudu ani líst do vody, jenom to prošvihám ze břehu. A uvidíme. Rukavici na slunce jsem si vzal, takže jsem prostě v podstatě připravený. Jo. No a teď jenom nezbývá, než abyste mi drželi palce, kluci a holky, abych něco dostal, jo. No. Ty varo, kdy tam dorazím, hele. Je 5.07. 5.07, půl hodiny, necelá půl hodina, no tak. Tak dobrý, snad ještě nebude tma, ty. To se setmí docela rychle, asi bych řekl. No. No, tak takhle vypadá Renault Clio. Hezký malý autíčko, tyjo, design pěkný, dobře to jezdí, všechno. No, tyjo, nemám nic negativního, co bych na to řekl, jo. Samozřejmě místo vzadu je takový jako, ale jo, jako normální lidi si za sebe sednou, jo. Za mě už si sedne opravdu jenom někdo malinký, protože já jsem vyžraný prase, jo. No a dobrý. Dobrý. Hezký je to. Hele, tak oba klacky už mám navázaný. Nejdřív zkouším tady malou rotačku se zvonečkem. Tady si vezmu podvěrák radši blíž. Kdyby se nějaká štěk vole. No tak teď jsem si mám vezmu držku. Je tady bláto, ty. No to už vidím, jak se tady vysekám, jo. Tak zkusíme si nejdřív takhle rotačku. Jestli třeba rotačka nezaúčinkuje. Fuj, je docela dusno. Je dusná kráva. A koukám, že to je lehce přikalený a viděl jsem tady i aktivitu na hladině. Jo. Tak zkusíme nejdřív takhle jako to projet s rotačkou, pak tam mám ještě tu svoji rybičku, tu štičku, toho woblera děleního. Svým bajta. Tak to zkusím a honem rychle pak na těžký bajtcast. Dáme se to zkusím tý pod tou loďkou. Fuj, dusák. Dusák, možná mě to ještě sundá. Trošku jakože zapršelo, tyjo. Takže, ty vole, ne, dobrý, všechno se v dobré obrátilo, hodil jsem to na druhou stranu. Jo, tak teď je to úplně těsně pod břehem, jakože na těsno to úplně. Už jsem to myslel, že jsem to hodil na listí, hodil jsem to pod břeh. Přátelé, Veronka vypadá pěkně, jako, ale tyve, dneska to vypadá i tak jako dusně. Vypadá to i na, jako na rybu, že bych mohl rybu dostat. Akorát na těžkej bajtkás mám akorát gumy. A nepodařilo se mi koupit někde nějakou rozumně velikou rotačku. A všechny slunce, co jsem tady kdy dostal, tak bylo na rotačku. Jo. Takže, ty vole... Nic. Takže ji asi nedostanu žádného sumára, ale... Náhoda je blbost, hele, náhoda je blbec. Jo. Jako co není může být, kdykoliv, kdekoliv. To je rybařina, jo. To je kouzlo rybařiny, hele. Furt natahávám lanku do prvního očka, to je docela na hovno. To je taková moje specialita prostě. Hele, teď byl záběrek. Drobný drbnutí. Tyve, tamhle se šplouchají nějaký kapři, nebo nevím, co to je. Docela tady jsou i vidět takový závary od rybiček. Vypadá to, že se to tady docela jako žije, jo.
Tralalalalala. Poproudu zkusíme. Ty ve mohl by něco dostat, dneska to smrdí rybou, jo? Rusák, ty vole, teď byl záběr, ty vole. No tak to je škoda. Byl záběr, ale jenom za krajíček prostě. Ani to nebylo jako na zásek, jo. To byl asi tloušť. To jsem nečekal, ty vole. Tak první vyhrání, ty vole, tamhle za lovení jako kráva, jo. Byla nějaká rybka pěkná. Mohl bych dostat aspoň nějakou rybu. Fuj, za chvilku se začne smívat. Tam rotačku vlastně se zvonečkem. Jí, plesk. Ty ani jsem si nevzal žádný jiný rotačky, nic, jenom gumy. Možná bych tam mohl víznout nějakou gumu. Ale mám tady ještě toho obloše. Toho svým bajtíka. Ty už tam nějakou trávu. Plave docela hromada bordelu, tyjo. List, ale. Listák. Jo, dobrý. Dobrý. Ty vole, teď jsem to tady... No, jsem si zlámal prout, zasekl jsem to za sebe. Pak jsem to narval do vody, vole, jako úplný totální mentál. Jo. To je prostě Climent Fishing, vole. Vidím tady spousta potěrů, ty je dobrá zpráva, jo. Já jsem fakt zvědavej, ty jak to bude vypadat příští rok, ty na Berounce. Dáme ještě takový vějíř. Tak se na to vykašlu. Pomalu začnu, abych na ten soumrak zkusil nějakého toho fousaře, jo. Výplesk. Spousta zalovení tam je, to budou tloušťáci, tyjo. Nebo boleni. Samozřejmě jsem si nevzal ty svoje hladinové woblery. Takže to je prostě tak. Dneska chceme fousatce. Fousatýho fousatce. Hele, jdu tam dát tu moji štičku. Ty tady se natáhnu, to je, už teď je to jistý, jo. Tady to úplně podmáčený, ty krávo. Je. Teď jsem mám spadl. Hele, dusák jak prase je. Dal jsem tam tohle. S tím mám dobrou zkušenost. Mám docela krátký lanko, ty doufám, že nepřiběhne nějaká blbá malá štička, která to netrefí zase a překousne to, jo. Ty vole, tam je takový zalovení.
No, nemám žádnou hladinovku, no. A ten se plave tak jako u hladiny. Hej. Takovýho listí už plave, už to začíná, tyjo. Konec léta se blíží. Doufám, že to je aspoň trošku vidět. Tady samozřejmě mi to svítí přímo do kamery, jo. Takže se to bude... Ty vole, co je? Vyklouzlo mi to z ruky. Máme to mrak trošku zastíní. Plesk. Tyve, už tam nějakou travku. No, už táhnu trávu. A nebo je to do kozelce svázaný. Druhá varianta platí. Do kozelce svázáno. Jsem to zapomněl přibrzdit. Při odpalu. No a je to. Tyba, co to bylo? To znělo jak záběr. Ale bylo to asi vodno lehce. Přizastavený. Tam je mělčina, tady přechází v hloubku, jo. Takže tady dobrý. To je dobrá lokace na ryby. Tam je to úplně na mělčině. Ty vole. Fuj, to je horko. Horko dusno. Slunečko pomalu zapadá. Je, ono je to zase zaseklý, no. Slunečko pomalu zapadá. Čeká mě asi už jenom hodina světla. Jo, to je... Měl jsem vypadnout prostě dřív, jo. Měl jsem vypadnout dřív. Hele, já to prohodím tím těžkým bytecastem. Jako všude jinde. Je to o tom, ten lov sumců prostě trefí tu správnou dobu, jo, kdy oni prostě jezdějí a hledají, co by sežrali, jo. Takže zkusím to tam jenom tak jako promrsknout tady. Ještě, když je takhle světlo. Jo, tak pojď, tak pojď. Ty vole, ten nástraha. Ten nástraha. No kluci a holky. Takže.
u Bay Monster Hunter. Hele, tam takováhle obluda. Jo. Takovýhle úhoř. Nevím, kolik má, asi 25-30 cm. To těžký jak svině. Má to 15 gramů hlavičku. Je to docela slušně světlý, takže by to mělo být vidět hezky. Teď jsem uvázal nový FG knot. Takže by to mělo... Ty krávo. Jo, žblůň. Zkus ještě přitáhnu brzdu. Drnkám o kameny. Tyjo, ten voca se tam dobře leskne, tyjo. Ten se jenom bliští, jo. Zkusím to tam švihnout. Možná trošku si povolím ještě magnetiku. Ty vole, plác. Jsou rány, tyjo. Jo, už jsem na dně. Říkám, že tady musí být ten sumár. Bo klidně velká štika, potom z toho může snad zaútočit cokoliv, jo. Plesk. A už to jede po kamenech. Tyjo, teď se tady udělal nějaký velký vír. Co to bylo, tyjo? Ty váze s tímhle celý den, tak mě to zabít, tyjo. Ty vole, co to bylo? Váska asi. Váska, jak jsem přisekl, jak jsem úplně odhodil ten kámen stranou, jo. Vůbec jsem si nevzal ten brousek. Ty vole, plesk, to jsou hrozný rány, ty vole, to je těžká vláčka, to je mazec, jako, jeden den si zajdu na pstruhovku, ty ve strojkovým mušákem s mikronymfičkama, druhý den s takovým hovadem, ty jo, ach jo. Vůbec. Cože? No já jsem teď přišel, takže měl jsem jednu ochutnávku na malou nástrahu, ale zkusím nějakýho sumečka, jestli tady něco je. Dneska to vypadá slibně. No. Tady jo. Tady. Jo. Ale jinak jako
Je to tady nějaký tuhý. Jsi si koupil tu kačenku, jak dělá ten zvuk? Ne. Já nevím, podle mě tady na to nemáme moc vody. Mně obecně ty plovoucí nástrahy moc nejdou. Jako na štiky. No ale loví tady bolení a... No. Ty vole, co to bylo? Kámen. No, je to řehole. Mě z toho bolí. Mě z toho bolí úplně všechno. Nemám na to štěstí. Minulý rok jsem tady dostal nějaký sumečky a... Já nevím, to jste se tady potkal. Jo, myslím, že jo. Jak jsem tady s tou... Já bych si koupil takovou tu mlaskací podjezen. Jo. Říkal jste, že jako štěky hodně. Že to byla zábava. Ono je to zábava chvilku, než oni to prokouknou. No. Pak už ne. Nejlíp to funguje, když je to kalný, no. A nebo nikomu jinému to nejlíp funguje. Vypadá to bídně. Se štíkama je to tady špatný. Jo, to je hrozná posilovna s tímhle klackem. To je hrozná posilovna. Tak ať to přijde. Ať to přijde. No, tak. Nic. Hele, já se tam zkusím dát tu klasiku nějakou. Hele, tak dal jsem tam takovouhle gumu. Takovouhle oranžovou něco.
Tak uvidíme. Celá se dobře hýbe. Šup tam s ní. Ty vlastně nic nepřijde. Kurva láska. Ne. Tak to ne. Jo, už je venku dobrý. Ty asi se posunu tamhle dolů trošku. Ty je to viditelně dobře, ale nic. No, tam je kolega. Kolega se tam snaží chytnout nějaký malý rybky na dravce, jo. Tak mu tam nebudu zaclánět zbytečně. Tady se přesunu. Tyhle, tady se zase sklouznu ze svahu a rozbiju si hubu, tyhle, už to vidím. Tyhle, už to vidím prostě.
Asi tam zatím vůbec nepolezu, tyjo. Až jestli něco chytnu. Abych si nerozbil hubu zbytečně, jo. Chuj. Tak zatím tam šehnu tohle. Tohle toho mastodonta. Tady si stejně rozbije hubu, už to vidím. Ty vole, co to tam udělalo? Tam to tak jako zaplesklo, jako kdyby se to mělo zamotat, tyjo. Ty vás zdrhají tady nějaký rybičky. Ježišmarja, co to je? Jsem na dně. Jsem v kameni, tyve. Tak pojď. Jo, je to venku, dobrý. Dobrý, pohoda. Pohoda, klídek, tabáček. Ty vole, něco táhnu, dobrý. Už se to uvolnilo. Už se to uvolnilo. Třeba trošku víc vody, než je tady obvyklý. Ty jako jede to k hladině docela. Takhle, když jako je to na dálku, tak se to mele u dna, ale jinak to pak vyjíždí k hladině. Taková ryba hezká, tyhle. To mi neříkej, že by to nechtěl sem sumec. To mi ani neříkej, že by to nechtěl, jo. Ty jako chtěl bych si podtahat nějakou těžkou rybu, ty na ten sem klacek, jo. To je jako s nějakou dvoukilovou rybkou je to hledám ledový, ty jo, u břehu. S nějakou dvoukilovou rybkou si myslím, že to je dost na hovno, jo, ale třeba taková nějaká třeba 30-kilový sumec, ty jo. Tak to už asi bude jiná píseň. Ty vedáme loví u břehu jako svině. Samozřejmě u toho druhého břehu, než stojím já. Ty ve normálně země leje ty ve voda jak svině. Leje země pot. To je hrozně dusovně. Se zdálo, že jsem měl ček, nebo to byla skupina kamenů. Vychytralá skupina kamenů. Možná to druhý, hele. Ty ve, takový vocas, ty ve, jak se vlní, jo. Ty ve, jsou hrozně rány. Jo, už jsem nabral nějaký binec. Už jsem nabral bordel. Co to mám, klaciáše? Ty vás padne až tady u břehu, no nechápu. Až tady u břehu.
Tyvo, já vím, že tady jsou. Já vím, že tady jste, kluci. Suncoví, tyjo. Předtím zdrhají rybičky. Možná by to chtělo něco, co má nějaký silnější vibrace, tyjo. Ale ještě tam hodím ten... tohleto. Ještě to tam hodím, tyjo. Abych tam dal ještě tu rotačku. Kde je? A už je někde v prdeli, tyhle zapadla do tašky a už je v hajzlu. Ne, tady je, dobrý. Zlatá rotačka. Fuj. Moje se měhčí, ty vole. Se měhčí jako blázen. Ty vole, aspoň bolínek malý. Ty vole, už jenom 17 minutek. To tady zkusím takhle u toho křoví prohodit. U toho břehu, u těch trav. Tady je docela hloubka. Tak by tady mohlo něco číhat, jo. Ty vole. Já to vůbec nevidím proti tomu slunci, kam to hážu. Mohl by tam být třeba nějaký okáč nebo malá kudlinda. Malý okáček nebo maličká kudlinda. No, už to zapadá, hele, slunko. Za chvilku bude tma. Pak vohulím ISO na maximum. A bude. Ve škole jsem si vzal krabičku s těma plovoucíma nástrojama. Si myslím, že by mohlo na to něco přijít, jo. Nějaký bolenos. Počkej, já to ještě možná prohlídnu. Prohlídnu si bagloše. Co tam mám vůbec nebo nemám, nebo co. Ty vole. Tyhle svítí až moc teď. Hele, dal jsem tam oblera takovýho duháčka. Duháček odrapali, jo. Tak uvidíme. Odrapalózy. Uvidíme, jestli něco nepřijde. Hele, dáme taková velká skupina kamenů. Tak možná tam bude něco schovaného. A nebo taky nebude, hele. Ty vole, jak se to hejbe, já to mám snad chycený. Ježišmarja, já jsem tam chytil šneka, vole. Pojďte na toho. Šneka jsem chytil. Šnek potom úplně brutál zautočil. Tyve, dáme se to v těch kořenech, se to tam mele jako svině, jo. Tam určitě jsou. Tam se to mele jako kráva. Tam bohužel nedohodím. Bych musel mít trošičku tvrdší klacík. Počkej, možná to zkusím. Ty vole, jako letí to daleko. No, stejně jsem tam takových 5 metrů od břehu.
Takže bohužel. Ty už se na dně. S tím mlátím po kamenech. Ty ve na dně jsem, do hajzlu. Já tady mám ještě takovou tu světle mléčně modrou gumičku, jak na ní byl úspěch o zahájení, ovočtík. Tak tu bych to mohl dát a uvidím. Kurva, ať už zapadne to slunko, tyjo. Svítí mi to přímo do držky. Je tady to nic, tyjo, ani nic potom jako nejde. A tamhle kolega už vyráží, doufám, že se neusídlí přímo proti mě, tyjo. No hele, uvidíme. Už má nachytaný rybičky, asi. Jsem vždycky strávil hodiny, tyjo, chytáním rybiček. Tak ať to přijde. Nějaká obluda. Jo, ale z loďky to musí pohodat, jo. Teď by to tady snad i docela šlo na kajak. Letos to bylo vůbec blbý, jo. Berunka hrozně dlouho rozvodněná. By to možná šlo na kajaku, že ty vezi to zamotaný. Ach jo. Přátelé, loví to tady jako kráva, jo. Jako kravka, jo. Ty vetahám to po kamenech. Ty vole, ne, ne. Pust se, pust se. Jo, pustilo se to, dobrý. Jsem přehodil. S tebou na druhou stranu, hele. Ty vole. Ty ve té řevu. Ach jo. To je řevu.
jsou velký kameny, tyjo, tak mi to potom furt skáče. Chtěl by to nějakou hladinovku, tyjo. Ach jo. Tamhle švihnu, ale teď se nejsem jistý, jestli tam není nějaký rybář, tyjo. Abych ho nepřehodil, jo. Chvíle, co to bylo? Láska. Fuj, no. Hele, tak to jsem myslel, že aspoň něco chytnu, jo. Místo toho chytnu hovno. No trada. To bude takový horší video tohle. Opět. Přátelé, opět. Tyvo, daleko, daleko, předaleko. Skoro na druhou stranu, s 10 gramovou hlavičkou. Co to je? Ne, váska je to. Váska, klasika. Jo, už je puštěná. Už je puštěná, přátelé. Já jsem si ty broďáky měl vzít a dojít si tam na druhou stranu, tyjo. Jak jsou ty keře. Měl jsem si ty broďáky vzít. Jo, co to bylo? Další bordels. Oni už to moc takový jako bílomodrý není. Teď už je to takový, už je to takový nahnědlý, protože to mám pohromadě s ostatníma gumama. No to samozřejmě je na hovno. Samozřejmě se to pomixuje ty barvy a je to v prdeli. Tak pojď, nějakou tu rybku to chce, tyjo. Nic, asi zase začnu chytat na ty, na ten těžkej bitecast. Hodím tam nějakou jinou nástrahu a trdá. Tak zkusíme takovouhle rybičku. Ta nejde moc ke dnu, ty vole, ta je těžká. A
Tam má přes 100 gramů. Ty vole, letí jak... Letí jako svin. No. Se hodně naklání na bok, jo. Tyhle, za chvilku to konečně zapadne, to slunko. Pak už bude mít akorát chviličku na chytání. No, tyhle, co to bylo, kámen. Lesk. Krásně u týnství jenom štve, že se mele ze strany na stranu a že se tak jako přetáčí prostě, no. Asi by to chtěl vyvážit nějak, nebo dát velký olovo čumáku, nebo nevím, jo. Zatím jsem na ní neměl žádný atak, no to skoro na nic z těch velkých nástrah, jo. No nehybe se dobře. Nehybe se dobře. Hledáme jinou, trošičku jinou. Mohu se vyčít do takovouhle plotici. Hele, s tou má velice dobrou zkušenost s ním má Pavel, jo. On má takovou tu menší, trošku menší. Tahle ta už má asi 90 gramů, nebo možná 100, nebo kolik. Jo. To je taková těžší. Kde si ji tady chytnu ještě do toho, ať se mi tam ten trojhák nemele. A Pavlík s ním má velice dobrou zkušenost. Jo. Já teda zatím jsem na nic nechytil a asi jako vhodnější by bylo prostě jí házet z vody ke břehu, jo, k nějakým překážkám. No jo, jenomže samozřejmě, jelikož si Jára nevzal prostě ty, Jára si nevzal broďáky, no tak asi hovno, že jo. Asi prd, velký prd. Docela pěkně se hejbe. Proč já jsem si blbec nekoupil ty velký rotačky, tyjo? Tady těm sumcům opravdu věřím jako na rotačku, jo? Vím, že jsem si blbec nevzal. Ty hejbe se dobře, jako. Ty vole, ne. Tak teď jsem to přehodil úplně špatně. Tyhle, teď jsem to tam přehodil snad přes všechny ty. Ty vole, jo, dobrý. Tak jako dobrý, jo. Jestli to teď vidí Martin, ty jo, můj brácha, který mi to koupil, ten jsem nástrahu. Tak asi zatajil dech, ty jo, protože furt mi kladl na srdce, ať to hlavně neurvu. Třeba to bude tím, že to stojí asi 400, ty jo, ten starý ba. No a teď jsem to přehodil tady přes ty dva stromy, ty jo, úplně přes koruny a dostal jsem to z toho, ale ty vole, kdybych je měl porazit, ty vole, to z toho dostanu. Ty vole, letí pěkně, plesk.
Zkusíme přitahovat kontinuálně. Zastavit a trošku to rozjet jako agresivnější a zase přitahovat kontinuálně pomalu. Zastavit. Slunce zapadá, tralalalala. Slunce zapadá, na, tralalalala. Hejbe se, ale táhnu ji tak jako bokem, jo. Hejbe, jak já to tam... Táhnu ji tak jako bokem, tyjo. No co, hele, asi to tak má bejt, jo. Když to tak v Savage Gearu vymysleli, tak to tak asi má bejt. No hele, už přestalo být dusno. Tyhle, tamhle teď, když budu níknout sumec, přátelé. Tady mám nějakou nadřenou šňůru. Naštěstí to není odřená šňůra, ale je jenom lehce odřený ten ta povrchová úprava. Jo. Že dobrý. Tyhle, co to bylo? Kámen. Jde trošku shaderem prostě. Si nemůžu pomoct. Ale jde. Tyhle. To je normálně násra a vábnička v jednom, tyjo. Nástraha a vábnička v jednom. Jo. Tak já to tam musím zapíchnout trošku. Možná to vyosuje ten trojhák, tak to tam zapíchnu, ať se tam nemele. Ty vole, já se moje divím, ty vole, to ten prut přežije, ty vole. Sud ten dostává sodu, ty vole. Už pěkně zapadlo slunéčko. Ty vole, co to bylo?
Tím hejbe se dobře, no. To je taková polomrtvá ryba. Myslím, že to je dobře udělaná nástraha, jako. Akorát někam do Finska na štěky, na velký. Tady si myslím, že ta naše velikost štěk se toho spíš bojí. Považuje to za nepřítele a za predátora, tyjo. Který by je mohl sežrat, jo. Tyhle, teď šla pěkně po předku, letěla daleko. Tyhle, asi mi upadne zápěstí, tyhle. Nic prostě. Dáme jinou strahu. No, tak už jsem osolil ISO, dal jsem tam tohle. Uvidíme. Ten dřív takovou výraznou, pak tady mám ještě takovou bílou, která by měla být... která by měla svítit ve tmě. Jo. Ty jo, letí dobře. A hned je ve dně. Pokoušel jsem ISO na 6400, ale nezdá se, nezdá se, že by to nějak pomohlo, tyjo. Ty vede to taky tak nějak na bok. Je to nějak divně na bok. Možná ještě uberu na magnetice. Tyba, co to je? Tyba, teď jsem se málem sám sebe překotil do vody. Váska, jo. Tyba. Ale málem jsem se překotil do vody. Tyba, jsem zabral, tyba. Tak mě to úplně málem strhlo, tyba. Je, pusť se váska, pusť se. Jo, dobrý, je puštěná. Nejhorší je, ale že jsem si asi skurvil háček, to je takový... No, on je tam vlastně trojhák, tak pohoda. Tyjo, tamhle lovej boleň jak kráva. No, budu na ně tady muset ještě zajít. S ladinovkama. Plác. Zkusím s tím tak jako pulzovat. Nahoru a dolů.
respektive protahávám to. Jedu s tím docela dost dole. A je, už začínají lítat muchničky, tyjo. Si budu asi muset vzít mikinu, hele. Nechci být poštípaný u těch sviní skurvených. Ty vole, co to je? Zase další kámen, tyjo. Ale ten můj instinktivní zásek je teda hodně do tvrdýho, tyjo. Další kamení. Ty vole, já jsem kluk, co si hraje s kamením, tyjo. Je úplně kamenej ten zásek, tyve. Se vsadím, když bych chytil nějakýho fousaře, tak nemá šanci uniknout. Ty vole. Jede to tak na bok, no, prostě. Hned to zapadne do nějakých šutrů, jakmile to člověk povolí. Nic, hele, už tam dám tu vibrující. Bude mít trošku možná větší úspěch, ale... Ale už se mi zdá docela pozdě. No, takováhle mrcha. Už by konečně mohla chodit rovně, tyjo. Spona, milimetrovej regenerátor. No jedem. Jo, hele, ta se vlní se snad rovně trošku. Ty ve daleko to letí. A letí to po kamenech dole. Tyba, tam jsou zalovení jak svině. Tyba, tady taky. Jsou boleni, tyjo. Proč Jaro, proč jsi si nevzal ještě další prut, tyjo, a další nástrahy, abys mohl obsáhnout všechno, tyjo. Teď bych tam dal nějakou hladinovku nebo podhladinovku.
Vsadím se, že by přišla. Ty mě bude bolet z ruka, tyjo. Rameno, loket, všechno, tyjo. Zkusím táhnout, uvidíme. Sice to rejedno docela. Ale zkusím nějak kontinuálně to táhnout. Ty voláš tam mají větvy, dobrý. No. Žblunk. Je blbý, že to musím táhnout docela rychle. Abych to neměl hned někde zaseklý, jo. Tyba. Ten nejhorší, ono se to zdá jako ryba, jo? Protože já to zaseknu o nějaký malý kámen a jak trošku přiseknu, tak ho obrátím a ono se to tak jako mrskne, jo. Tyba, smívá se hrozně rychle. Ty vole. Tak teď jsem mám přišel o prut, tyjo. Ale místo toho jsem přišel o nástrahu. No jo, moc povolená magnetická brzda, no tak to mi sere ale docela, protože navázat to není žádný ultra happy, jako. Do píče, ty vole, do píč, do píč. No, i to jsou rybářský strasti, ty vole. Ach jo, přátelé, tralalalala, tralalalala, ach jo. Hele, tak rozhodl jsem se, že už nebudu navazovat regenerátora. Místo toho jsem to navázal rovnou na tu šňůru. Je to 30. Docela silná. Tak by to mělo vydržet. Ach jo. A mělo by to vydržet prostě. A budu se modlit, že nepřijde zubatka, jo. Jako kdyby přišla zubatka, ty vole, tak si to asi budu proklínat, vyčítat. Ty bude do konce svý rybářský kariéry, jo. Ale prostě realita je taková, že zhruba za půl hodinky půjdu do pryč a prostě chci ještě tady zachytat něco. A ten FG úzel prostě tak chvilku to trvá, jako než to člověk naváže, jo. Než to nakrimpuje všecko.
Tak to bych ztratil drahocenný čas prostě. Si jich budu muset pár připravit, tyjo. Tyve, sere mi to, no. Samozřejmě jsem přišel i o pár metrů šňůry. Ach jo. No prostě není... Není každý den posvícení. To teda fakt sakra není, jo. Že si to utáhnu trošku, tu brzdu. Jo, tyhle. Se skupina kamenů zautečila. Možná bych tam mohl dát ještě rachtátko. Aby to ten fousař lépe viděla, jo. Tyhle, co to bylo do prdele? Jsem to táhnul po nějakých šutrech, nebo co? Ach jo. Tady je teda jenom jednoháček, ty vole, je to dost brutálně tupý, jo. Jak je to jednoháček, tak když se někdo zasekne, tak samozřejmě stačí přiseknout, ty jo, a ten dostává středový od ty kameny, jo. Ty vole, Járo, to si teda posral. No hele, aspoň ta dáči je teda, jo. Když už nic jinýho dneska, ty vado. Jak mrkněte se na kartu komunita, na kanál Climent Fishing na kartu komunita. A zase jsem tam přihodil pár nějakých prutů k prodeji, jo. Jsou to dobrý pruty, akorát prostě na ně vůbec nechytám, ty ve, jo. Mám pár prutů, tyve, ani na ten lehkej bitecast nechytám, tyve. Blbec jsem to koupil, tyve, a pak na to nechytám, tyve. To není čas, vždycky jdu chytat s něčím jiným, tyve, nebo s dalším prutem a tamtím prutem a jiným prutem, jo. A tak, takže něco jsem tam nabít k prodeji, tak jestli se to někomu hodí, tak samozřejmě můžete kontaktovat. Tra-la-la-la-la-la-la. Ty vaně malinký sumeček. Ani malinký sumeček, nebo co? Já si musím pořídit nějaký velký ty, velký rotačky, ty jo. Rotačky mě teda baví nejvíc. Ty jo, teď jsem to hodil nějaký ryby na hlavu. Vyskočil hned vedle toho. Tram, ta-ra-ra-ra-ra-ra.
už mi to lítá kolem hlavy. Ksindl. Jsou to hrozný rány do té vody, ale prostě realita je taková, že ty rány, co tady loví, tak to, je taky, to jsou taky velký šplouchance, takže prostě ty ryby na to jsou zvyklí, ale ty ryby se z toho nezbláznili. Nic. No jo, asi už se na to vyprdnu, tyjo. Asi už se na to vyprdnu, hele. Nevypadá to pozitivně, no. Zprvu se to jevilo, ale... už se to tak nejeví, tyjo. Ale ještě tam mám takovýho úhoříka. Celou dlouhýho, ten by taky mohl zaučinkovat. Zkusím ho tam možná dát. Zkusím to. Ty, já jsem fakt blbec, jo. Já teď tady živaním dobře 10 minut chytám, ty jo, na úhoře. A vůbec jsem to neměl zaplít, nebo se to zase vyplo, ty jo. Ty jo, jsem to zapínal, ty jo. Vůbec se to vyplo a nic jako, ani to nepíplo, tyjo, nic. Hele, úhoř jede těsně nade dnem. Zvolna se dotýká kamínku. Úhořík, nevím, jestli jsem to ukazoval a nahrávalo se to, takže jak to vypadá. Úhoř, pěkný úhořík. Úhořek.
To je prostě nic. Snažím se to nějakému fousovi přejet po fousech. Ale zatím teda pěkný kulový, jo. Asi by bylo dobrý, kdyby chcelo, nebo tak něco. Jsou tady docela slušní zalovení, ty, nevím, co to je za ryby. Jestli ty bulení takhle večer loví. Nebo jestli jsou malí sumečci, nevím. To teda jako nevím, jo. Ty, já jenom čekám, kde mi to zase utrhne, ty. Když se to zase zamotá, utrhne mi to ruce, ty, skoro. Už je tma jak v prdeli. Už to asi zabalím. Hele, už tam stejně nějak není nic vidět, tyjo. Tak dám jenom posledních pár náhozků. Jenom tak jako z povinnosti, jo. Ty vole, to jsem tady teda vybouchl vždycky večer, tyjo. To je hrozný. Minulý rok, večer, co jsem sem přišel, tak jsem dostal minimálně 3 záběry od sumců. Nebo to bylo, ty vole, kameny, dobrý. To nebylo minulý rok. Minulý rok jsem jako pár sumičku jsem dostal, ale nebylo už to takový. Předminulý rok jsem ještě nenatáčel. Jsem tady toho natáhal docela dost. No ale to jsou úplně tragédie. Tražík takzvaně. Ty vole, teď se to jevilo jako ček normálně. To nebyl asi kámen. To byl ček. No ale čert ví od čeho, tyjo. Počkej, já se kouknu, jestli to není pokousaný. Když já tam hovno vidím. Přive, nevypadá to, že by to bylo kouslý. Ty vole, tady to kouslý, vole. Pojďte na to. Nevím, jestli to tam vidět. Pojďte na to, vidíte to? Tak to byla zubatka, tyjo. Já nevím, jestli to tam vidět. Ty už jste se vyposlal, nebo co? Jo. Kde to bylo hryzdý? Jo, tady, hele. Nevím, jestli to tam vidět, to aspoň trošku. Ale normálně to bylo raflí, jo. Tyhle, tak zubatka, tyhle se potom pohnala. No tak. Zubatku nechci, ty vole. Já to nechci, aby mi to uhryzla, jo. Ach jo. Já chci sumce do prdele, dvoumetrovýho. To byste asi viděli zdolávačku ve tmě, no, plný. Ty vole, co to je? Vá, ne. Tak ten to bylo měkký, ale šlo to do skupiny kamenů. Tak pusť.
Ty vole, do tvrdýho, vole. No to je v prdeli, ty vole. Tak to se, tomu se nechce, ty vole, nějak. Ty vole. Ty vole, neotočím ho aspoň. Ach jo, přátelé. Nechci, aby to skončilo utrženou nástrahou. Do hajzlu. Ty ani neobrátím ten kámen, to je špatný. To je velmi špatné, kluci a holky. To je ještě horší než špatné, to je úplně na hovno. No nic. Hele, to se nepustí, tyjo. Z mých vlastní zkušeností se to nepustí, jo. Tak to zkusím buď... Buď to obrátím, tyjo. Hele, buď obrátím kamení, nebo to pustí, jo. Nebo to prdne. Ty vole, hruplo to. Bože. Tak to ruplo, ale. No. Tak dneska to bylo negativní, teda musím říct docela. Musím teda říct, že to bylo negativ. Negativo. Uroval jsem dvě nástrahy, ty vole. Nedostal jsem pomalu. Dostal jsem jenom jedno volíznutí a to je všechno, jo. Ale ještě tam zkusím takhle hodit gumičku. Jenom tak zkušebně. Jenom na pár minutek, jenom to tady takhle prohodím. Tím. Když mohl bych tam dát tu rotačku, já si myslím, že by si fungoval v té tmě líp. Že ji ta ryba líp lokalizuje. Jo. Si tam dám ještě tu rotačku na malou chvilku. Na malinkou chvilku. Ty ve, tam už není nic vidět, ale... Hele, zkusím jít tam. Rotačka se zvonečkem. Ale tak trošku doufám, že jestli přijde nějaký sumiček, takže nebude moc velký, jo, protože prut samozřejmě tenoučkej. Šňůrka desítka, taky tenoučka. Jo, takže... To jako bych lanku asi na 5 kilo. To bych úplně nepotřeboval. Velkou rybu. Tyve, nic. No to mi sere, tyve, to muselo zapadnout do nějaký skupiny posraných kamenů velkých. Ach jo. Jo, přátelé, už tam nic nevidíte. Už tam vůbec nic nevidíte. Ty já už ani nevidím, kde je ta rotačka. Jo. Nic, asi už to zabodnu, hele. Zjevně to nemá žádný smysl. Žádný racionální základ to nemá, jo. To moje počínání bláznivý. Tra-la-la-la.
Tyve, tamhle to, to nevím, co je, ty vole. Docela to tam loví, no. To loví jen proto, aby mě to nasralo, ty jo. No je to trošku zoufalství, co mám povídat. Chápete, co mám povídat. To zoufalství. Seřu na to. Hele, ještě jeden nahoz dám. Pojedu opravdu pomaličku, aby ta rotačka rotovala u dna. No a jestli nic nepřijde, tak jdu. Tak, nechám to spadnout. A pěkně pomaličku. Polehoučku. Tyba, co to bylo? Asi váska. Asi bazeka. Prostě ne. Ale tak ještě jeden nához, ještě jeden poslední. Já jsem teď na vyšších voku nějakýmu netopírovi, tyjo. Ty vole, to byl sumec, vole. Žblínknul u hladiny. Tak možná ještě jeden nához, tyjo. Tak ještě jeden nához a je to. Pak už to fakt zabalím. Ale pak už fakt. Pojedu někam na mouchu, tyjo. Nebo na úhelko někam, tyve, nevím. Nebo do Francie, tyjo. Ach jo, na slunce. No, jdeme pryč. Ty, jak pěkně vypadá, hele. Pojďte na to, jak pěkně vypadá. Jo, Clio. Hezký ambientní podsvícení. Se může samozřejmě měnit ty barvičky. No, dost keců, hele. Takže, přátelé, hele. Další zero do mojí bohaté sbírky zer, jo, absolut zero, kdyby začal aspoň vypít, tyjo. No, hele, kromě takových dvou nesmělejch čeků, úplný hovno, jo, pěkně to lovilo, možná kdyby, ale to je, možná kdyby a tohle tamhle a nic z toho, jo. Hele, uvidíme se asi příště. Nějakého video, kde snad něco chytnu, jo. Kde snad něco chytnu, hele. Já doufám, že se vám aspoň líbil ten Dusty, jo. Z Francie. Jestli to auto chcete koupit, tak můžu doporučit pěkný auto. Dobře to jezdí, schopnosti v terénu, všechno. Takže doporučuji, jo. A ta dnešní rybačka, to byl takový smutný příběh, jo.
Hele, uvidíme se příště a mějte se pěkně, přátelé. Ahoj, ahoj.